Jedeme na výlet, jedeme na výlet, jedeme já a ty. Takže nádherné chvíle čekají na nás já a ty. 4 děti! Tak. Jo, tak se vyhrál. Tak jo. No, to by asi šlo udělat líp. Na cestování nejvíc nesnáším balení. Ještě víc ho nesnáší moje manželka Hanka. Ano, taky zabalit pro 6člennou rodinu není sranda. A tohle je naše auto. Mercedes E-Vito, neboli elektromobil pro 8 lidí s vestavbou od Oneboxu pro 7, protože skřínka je místo jedné sedačky. Dvě dětičky, dohromady je to kolik, Jezívku? 4. Jo, 4 dětičky. A už nám chybí jenom kdo? Kdo nám chybí? Maminka. Maminka totiž stále balí a vozí další a další tašky a já hraju Tetris, abychom to měli kam dát. A když je to konečně vše naložené, zavřu kufr, přijde Hanka a kam prej jsem dal tu příruční tašku, co musí mít u sebe. Co myslíte, kde asi byla? A kamže to jedeme? Za kamarádem Karlem a jeho rodinou do Bretaně. Plán je dostat se nějak do Rennes, vzdáleného 1400 km, kde s rodinou bydlí. Je to náš první road trip v takovém počtu elektromobilem. A uvidíme, jak pojedeme rychle v Německu. A podle toho... Myslím, že v Německu pojedeme úplně stejně. Tak, dojíždíme do Rozvadova. Spotřebu máme 24, protože poslední 40 km na to šlapu, protože děcka se zbudili, mimina se zbudili a dožadují se spravedlivé pašty. Hele, to bude ta benzínka, ne? A chceme rychle nebo pomalu? Asi spíš pomalu, Rychle. tady mají obě. Aby jsme se nějak rozumně najedli, viď? Dojeli jsme s 20 nějakýma procentama, vyráželi jsme z Prahy ze 70, většinu cesty jsme měli spotřebu nějakých 21, 22 kW, na konci se to vyhouplo, protože už jsem na to šlapal, jeli jsme 130. My jsme hodně spěchali, jakože my si tady uděláme přestávku, dáme si oběd, tak jsem to strčil tady na 50 kW nabíječku, kdyby jsme hodně spěchali, tak tady ještě 175, vlastně naše auto zvládá, to Vito zvládá 110, takže bychom to nabíjeli vlastně dvojnásobně rychle, měli bychom to nabitý prostě za 40-50 minut, bychom mohli vyrazit. Ale myslím si, že si uděláme, oni ty mimina si taky jako budou chtít trošku odpočinout. A možná, že ten vlak nezmeškáš. Jak se ti jede? Dobrý. Rád máš vysokou spotřebu. Moje první řízení v zahraničí. Nahoře v kopcích už svítá a údolím valí se proud. Ale kdo se Sbírají trosky. toho vezmou a skutálí. Zakono v takovémhle dešti, jaký tady je. Začali předčasně řvát mimina, tak Hanka usoudila, že potřebují najíst, teda aspoň jedno. Takže jsme sjeli na první benzínku, kde je nabíječka. Jsme v Raststätte Kommerzieller Land Nord DC. A tady je E.ON Drive. Tak jsem si bláhově myslel, že bude E.ON fungovat. Čip E.ONu českýho, ale vůbec to nereagovalo tady na tom, na ten čip. Ale nakonec jsem to teda zprovoznil přes aplikaci. Neukazuje mi to teda nějaký, je to apka
EON Drive. Jo, tady mě to řeklo, začněte, přejel jsem to a pak jsem to zapíchnul do auta a začal to teda nabíjet. No, takže jsme si tady udělali takovou neplánovanou přestávku a za chvíli budeme vyrážet. Máme kolik nabito? 58. Jenže to se snadno řekne vyrazit. Ale když ti kluci se potřebují více vyběhat a dvojčata jen tak neusnou. Po chvilce zvažování možností jsme prostě dojeli do nejbližší vesnice. A měli jsme štěstí. Zrovna tam měli nějakou slavnost. Nahoře v kopcích už svítá a údolím valí se proud. Ale kdo se moc ptá, toho vezmou a skutálí. Tak je 9 hodin večer, děcka si pohráli, mají být unavený, no akorát teda asi úplně nejsou, protože to je jedno, že je protržený. No ale dáme tomu 10 minut a uvidíme, třeba se unaví a usne. No, bude přidej tady. No každopádně máme ujet to kolik? 5 hodin, 20 minut. 400 km na přes 400 a průměrná spotřeba 25 kW. Ionity jsou hyperchargery, to znamená umí to dávat až 350 kW, což my teda samozřejmě nevyužijeme, protože tohle auto umí maximálně 110. No, zafungovalo to až na podruhý, ale se nabíjí. A už jsme nastoupali na těch 110 kW do 107 kW, co to auto dá, tak tady trošku doplníme. Pár minut, no. Blbý je, že možná tak dlouho, jak jsem se to snažil rozběhnout, tak dlouho budeme nabíjet ve výsledku. Tak, za 11 minut nabili jsme 16. Jestli usnou, tak pojedem teďka. 53, co? Jestli usnou, tak pojedem teď. Konečná stanice, asi v 1 hodinu v noci. Hotel Merkur v Saarbrückenu. Dětičky chrupou, ráno budeme mít snídani. No a pak musíme najít, kde nabijeme z 10%, se kterými jsme přijeli. Aby poznal, kde pravda je skrytá a jak se dá pod zemí plout. Že i když doba je zlá, tak z těch, kdo zůstali spolu, už zase každý chce být sám. Takže teďka jsme zkusili ENBW, takovýhle ten, protože potřebujeme co nejrychleji nastartovat a máme 10%, tak jsem zvolil rychlejší a fungovalo to tak, zvolil jsem, že nemám kartu, že chci jednou nabíjet. Řeklo mě to, načtěte QR kód nad tím konektorem. No a pak přes webovou stránku jsem zaplatil 100 eur. A teď asi předpokládám, můžu za těch 100 eur na jejich nabíječkách nabít. Zaplatil jsem to přes PayPal, prostě během 4 minut, hotovo. Tak, tady vidím, že se nabíjí. A v 11 bude nabito. Vzhledem k tomu, že je 10, tak prostě za hodinku mám vlastně z 10% na 100 nabito. Bienvenue à France. Já
krásná červená Tesla před náma. Ono to bude tím, že do centra Remeše nemůžou auta se spalovacím motorem. Takže Trop me regarder, c'est toi que je vois. Quelques pas pour me réveiller, c'est toi qui me frappe. À trop me regarder, c'est toi que je vois. Dans la tasse de mon café, c'est toi que je bois. Mais si tu devenais ce miroir d'en face, tu aurais honte de me réfléchir. Et les coups de l'encourant, je réfléchis jusqu'au mais à parler de tout et rien. C'est toi que je parle avec les filles du regard. C'est toi que je parle. Faut me regarder, c'est toi que je vois. C'est toi que je vois. Si tu devenais ce miroir d'en face, t'es sûr que tu podívejte se, tady je krásná radnice. Tak konečně víme, kam se Zimmermann přestěhoval potom, co přestal působit v Rakousku-Uhersku. Si tu reviens frapper à la porte, vu que t'as plus la clé, elle s'ouvrira, fera en sorte de ne pas grincer. Si tu reviens frapper à la porte, vu que t'as plus la clé, je t'offrirai des boissons fortes pour mieux te draguer les joues. Nám trošku otrnulo, z Remeše jsme odjížděli s 13% a naštěstí hnedka vedle dálnice u Remeše je další Ionity, takže jdem to vyzkoušet na to. Suivant se montreront charmants si tous nos fouilles. Tak, zhruba po hodině cesty, protože si Mimča schrupli v nákupáku chviličku, tak se vzbudili, začali křičet, takže jsme zastavili. A zastavili jsme u Fastnet. Mají tu hernu pro děti, to venkovní. Trhám si kopretiny, mám ho ráda, nemám. Babáníček. Trhám si kopretiny, zda mám mít pocit viny, mám, nemám, mám. Po 25 minutách máme skoro nabito. Ještě zajímavý na tom Hyperchargeru je to, že říkají, že je to elektřina z fotovoltaiky a spousta větrníků tady kolem dálnice je. Tady je vidět, že mají fotovoltaické panely na střeše touhle konstrukcí. Tak je po 11. Jedno dítě spí, jedno dítě řve, druhý dítě taky řve, ale to se rychle podá, protože jsme si po 20 minut dopředu bukli hotel. Dokonce tady mají i 4 postele, teda jednu velkou a 2 malé postele. No, takže se snad i trošku zaspíme. Trhám si kopretiny. Že zkoušeli jsme najít něco v Le Mans, ale žádný hotel pro naší maličkou rodinu jsme nenašli. A nakonec se mě napadlo podívat se o město Řív, což teda bylo kousek za Paříží. Chartres.
A tam jsme našli hnedka několik hotelů. Jo, tady je F1, zatím je BNP hotel, hnedka tady vedle dálnice. No, ale co je zajímavý, že je tamhle nabíječka. Tak já ji jdu vyzkoušet. To jsem ještě netušil, že mě čeká pravá francouzská zkušenost. Připojil jsem auto k první nabíječce, autorizoval 25 éček zálohu a nabíjení nezačalo. Zkusil jsem to znovu, ale zase nic. Když se to opakovalo po třetí i u jiného stojanu, zavolal jsem na telefon servisu. Ozvalo se něco francouzsky a pak For English press 2. Zmáčkl jsem 2, natolik jsem francouzštinu ještě ovládal, jenže vše dál probíhalo ve francouzštině. Recepční v hotelu mi řekl, že stojany jsou úplně nové. Rozběhnout nabíjení se mi nepodařilo, ale zahučil jsem v tom za 75 éček. Naštěstí mi je asi po týdnu zase vrátili, ale rozhodně to nebyla příjemná zkušenost. Menoušku, s'il vous plaît. Řekni s'il vous plaît. No. Jo, krásně. Trhám si kopretiny, zda mám mít pocit viny z lásky a kocoviny. No, natáhni ruce, ale kdy bude líp. Po městech jsou takovýhle AC nabíječky. Tady se přes QR kód vyplní se tam to číslo, zadá se tam karta, pak se tohle odemkne a normálně takhle ACčkem se začne nabíjet na té webové stránce, na který se to všechno dělá. Vidíte, jak je to, jak je to nabitý. No a my můžeme vyrazit, tady kousek je katedrála Notre Dame v Chartres. Promiňte mi prosím vážení, když se nevyjádří příliš důkladně. Vzpomínám si na pár řečníků, co byli horší než jsem já. I když vím, že je dnešní doba k zbláznění a že je obtížné a velmi nákladné vést se v kole drahých podniků a ráno vzpomínám, kde jsem to pařil a s kým. Oblohou táhnou vzpomínky, jak vím, jak prsty po tváři. Nemohu zavřít do skřínky svůj splín, však slunce zazáří i nám. Nejsi ženská zrovna nejtěžší, i když máš to, co každá jiná postrádá. Ač nejsi výsledkem mých těžkých analýz, si vítězstvím, na kterém mám svůj díl. Co na to říkají tví nejbližší? Ať dlouho vydrží ta skvělá nálada, ať hraje kapela, no ta, co má říct, nebudu závodník, který ztratil svůj cíl. Oblohou táhnou vzpomínky, jak dým, jak prsty po tváři. Nemohu zavřít do skřínky svůj splín, však slunce zazáří i nám.
oblohou táhnou vzpomínky, jak dým, jak prsty po tváři. A nemohu zavřít do skřínky svůj splín, však slunce zazáří i nám. Někdy po ránu mě napadá, ale to sem nepatří. Vzpomínám si na pár řečníků, co byli horší než já. Tak když tomu si lhal. říkám cyklostezka, tomuhle. To čekání, když slunce zapadá, jistě nějaký si důvod opatřím, abych ze stránek všech starých slovníků nakonec nevybral, jak říct, že mám tě rád. Jsou 4 hodiny, máme nabito na 95%, tohle byla pomalá nabíječka, protože jsme věděli, že tady strávíme víc času. Děti si hrajou na takovém hřišti. Mimochodem, jako šel jsem tady kolem úplně luxusního hřiště i s lanovou dráhou se vším. Tak příště budeme vědět. Tak. A já jedu pro manželku a pro děti. Ruské ulici rozdělí na půlku. Dají tam takhle sloupky a jedna půlka je pro cyklisty a druhá pro auta. Krásný řešení. Ulice je jednosměrná. Navíc samozřejmě tady v celým šátr, skoro všude, možná až na pár hlavních tahů je 30 všude. Že mám tě rád, Už jsme mysleli, že bychom to dojeli na to jedno nabití, ale miminko plakalo a plakalo neodbytně, uplakané miminko, no. Takže jsme ještě zastavili, máme nějakých 40%, tak se podíváme, jak tady ten další rider, co s tím. Takže platební terminál coming soon. Tak jsem si v App Storeu nainstaloval jejich apku. Cože jsme je zastavili? Budeš to moderovat? Zastavili. Jo. Tak jo. Tak vybereme, je to 2. Tak nakonec nefungovala rychlá nabíječka, tak jsem to píchnul aspoň sem. Nabijeme za hodinku tak 10% a to by nám mohlo stačit. Tak a jsme tady. Náš kamarád Karel si nás přišel natočit, jak blbě parkujeme. A příjezd do Rennes jsme oslavili místní specialitou šnečí večeří. známou ulicí tě provázím, stejně jako já, tu každej kámen znáš. Dávno už se nebojím, že něco pokazím, dnešní večer, ten bude celej náš. Potolikáté, pořád si pro mě neznámá. Rejda koupil šneci, tak si musíme dát. Ne, Já myslím, že je dobrý a ochutnat. Smart Grill. Nainstalujte si aplikaci a můžete grillovat. Říkám to, když před Tak jo. tvými dveřmi stojím. Když vejdu, vím, co se bude dít. Stojíš přímo na cyklostezce. Svou roli už dávno znám. Výtahy v metru tu fungují stejně jako v Čechách. To znamená nefungují, tak si koupíme 24 hodinový nebo... A o kolik rychlejší než u nás je to?
Jdeme do stanice, Takže už máme 2. hele, a tam jede taky metro proti nám. Station prochaine, accès Prairie No, Saint-Martin. koukej, jak mají tady koleje. Ty vodu. Já si ji kouknu, jak je. V Rennes mají 2 moderní linky metra. Obě jsou naprosto automatické a obě jezdí na pneumatikách. Že to jede se mnou. Kde se tady bereš? To je náhoda, to musí být tady malý město, když se potkáme, tak... Když vejdu, vím, co se bude dít. Svou roli tu už dávno znám. Nemám se zastavit a odejít. A maminka jako koníček. A tohle je také Francie. Demonstrace. A hned vedle kolotoč. Ten tiket mu dej, jo? Tak, správně. Zpátky v Brtě, viděl jsem přísahám. Ten jeho klid a ten klidný dech po čertech poptávám. Poptávám, klidný dech v peřinách poptávám. Vůni tvou v peřinách poptávám, poptávám. Povídání a palec dlaně po ránu postrádám. Tvůj klidný smích, lenošní řík po čertech poptávám. Poptávám, klidný smích v peřinách poptávám. Malý řík v peřinách poptávám, poptávám. A ty běháš, cvičíš si jak větroplach. A ty lítáš, jíš, piješ na poplach. Kafe studený, topinky spálený. My jsme zvyklí, že autobusy jezdí na čas, tak tady jezdí tak zhruba s 10-minutovým zpožděním. No a asi to byly nějaké nepokoje. Snad příště, teď není čas. Život je závod na hodinkách, co jenom pohání nás. Jen co jsem přišel, zase pláč. Nestihl jsem říct, že mám tě rád. Je toho tolik co žít a život krátkej uteče hned. Má lásko, já nechci klid, ten užiju si, až budu kmet. Další den jsme měli naplánovaný výlet vlakem do Paříže. A když vlakem ve Francii, tak TGV. Přijeli jsme na nádraží. V místní nádražci jsme si dali oběd a v automatu jsem vyzvedl předem zakoupené lístky na vlak.
a dál. Mimochodem, nikterak levné. Celý čas Pro dospělého za 63 eur a děti za pol. Můj tanec jméno má spěch, mé kroky jenom vteřiny jsou úprk a zrychlení dech, výlet jenom kousek nad hladinou. Hele, nestrkejte se tady nad těma schodama, kluci. Jo, je to pendolino. Fakt, je to pendolino. Jo. To je jenom mašina, hele. Jdeme v 07. Znamená přesně tady, kde stojíme. Rytmus ti kot hodin udává. Říkáš mi neutíkej, na chvíli zvolni pustme si blues, můj tanec je pomalej. Prožij tu chvíli pro jednou zkus. Vždyť je tak krásná a prchavá. Jak letím, tak mě někdy napadá, že vlastně jenom v kruhu obíhám, že něco dohoním a hned to zase pustím. A pořád by to mělo něco vychovat. Taky, a co mám ještě za úkol? Yes. Jak letím, tak mě někdy napadá, že vlastně jenom v kruhu obíhám, že něco dohoním a hned to zase pustím a běžím dál a dál. Celý čas svoje ruce prázdný mám. Tu-di-di-di-dam. Dam ta da ta da ta da da dam da dam tu di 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 dam ta ta da ta da ta da da dam. Mám čas, yes, mám čas. Takhle to tam jakoby doplní tu vodu, víš? No. Když lidi tady čekají frontu, tak aby měli... Vlaky TGV přijíždějí na nádraží Montparnasse. Paříž nás přivítala deštěm. Naštěstí naše Airbnb nebylo daleko, jen asi 15 minut pěšky. S dětma teda víc. Museli si vyzkoušet, jaké to je být Marilyn Monroe. Zastavovali se u každé výlohy. A taky na každém kolotoči. J'oublierai ces questions, j'enverrai les raisons, rencontrer mes angoisses et les laisser sur place. Se livrer dans le fond n'offre rien mais dépasse l'idée qu'un jour on puisse en arriver là. Co to dělá, víš to?
A teď udělá co? Teď to šoupne kam? Do pece, vidíš? Do pece to takhle šoupne. To je, viď? Pak to zase solí. Teď to dá, aby mu to tam nepřekáželo. A teď se to v té peci bude co? Píct. Teď ho tam podlez, ne? Podlezeš ho? Ale úplně ho podleze. Jdeme tady na metro. C'est toi que je vois dans la tasse de mon café. C'est toi que je vois. Mais si tu devenais ce miroir d'en face, Tady no, jdeme, viď? Co pak, chceš tam vidět ten? Minka nám to ukáže, jak to skvěle umí. Tak, a jdeme. Počkej. Metrem jsme ale nejeli jen tak bez cíle. Měl jsem domluvenou večeři s kolegou. c'est toi que je vois dans la tasse de mon café. C'est toi que je bois. Mais si tu devenais ce miroir d'en face, A jak můžete vidět, moje děti kolegy ve fotbalku. C'est toi que je bois. Si tu devenais ce miroir d'en face, t'es sûr que tu aurais honte de me réfléchir encore. Mais s'il est plein de l'encourant qui remplit jusqu'au frapper à la porte, vu que t'as plus la clé, elle s'ouvrira, fera en sorte de ne pas grincer. Si tu reviens frapper à la porte, vu que t'as plus la clé, je t'offrirai une boisson forte pour mieux te draguer. Mais les jours suivants se montreront charmants si tous nos fouilles Tak buď to stávkujou popeláři, anebo mají Francouzi fakt velkou spotřebu. Na snídani jsme se stavili v klasické pařížské kavárně na rohu. Musím říct, že takový servis je pro Čecha docela nezvyk. Asi taky jedeme elektromobilem. Aha, to jsem si ani nevšiml, to je taková prťavá.
něco pro kluky z Prahy. Nebo pro kluky z Paříže? Prostě z Kořátky. Tak, dejte si lízátka do pusy. Kluci šli kam? Na kolotoč. Na kolotoč. Kolotoče tady jsou fakt všude. To jsou takové zajímavé odlesky Paříže. Vpravo jedna linka a vlevo druhá linka. Hele, tohle budou asi z těch nepokojů, jakože byla vyznavatelka Antify. Prostě je to na úlu. Zastav. Jo, zastav. Cena. Nestav. Tady jsme byli ještě klidní, ale nějak jsme to s tím odjezdem TŽV neodhadli a na nádraží jsme přišli na poslední chvíli. Je to jiný vagon, jo? Který vagon to je? No, jsme to možná měli nějak spočítat, co? Nakonec jsme vlezli do špatné části vlaku, než kam jsme měli místenky, jen aby nám to neujelo. Místo na sezení jsme naštěstí našli. Paradoxní je, že hned za Paříží měl vlak nějakou závadu a nabral asi hodinu zpoždění. Nahoru, když jsme Proč zase jdeme nahoru, když jsme před chvílí jeli dolů? Zase k tomu čuání? Ne? Aha. A ty jsi nemohl jít v tom vlaku čůrat? Strčím do auta. Chvíli to štve, zatím to nejde otevřít. A teď se domlouvají ty systémy všech těch providerů a už to svítí a už se to dá otevřít. Tadyhle máme zdísku. Hezky. Strčím a teď uvidíme, jestli se začne nabíjet. A hele, už to nabíhá, jo? 6 kW, 8, 9, no ono to těch 11, co ta palubní nabíječka dává, asi zvládne. Dostal jsem za úkol koupit oběd cestou z nabíječky. Je právě za 5 minut půl, tak se podíváme na
otevírací dobu. Dneska je pátek, mají mít od 11. A akorát, že všechny ostatní dny mají od 11:30. No a ještě tu není ani nohy. Nakonec jsem se ale před polednem dovnitř přeci jen dostal a kebab koupil. Hele, a už se vrací, vidíš? Ne, on přejede na tu druhou kolej. Asi, hele. Jo, tam už je zastávka a on musí takhle přejet na tu druhou kolej. Aha. No a tam budeme muset my jít. Na tu druhou stranu asi ne. Tak už asi můžete. Tak kam si vyskočíte? Aha. Tak jo. Trhám si kopretiny, zda mám mít pocit viny z trhání kopretiny. Svou těžkou hlavu hodím za hlavu, snad sklenice vína poslouží líp než kopretina. Dám kopretinu do vína a víno do hlavy, tím rozpustí se vina a lehkost se zas dostaví. Svou těžkou hlavu hodím za hlavu, snad sklenice vína poslouží líp než kopretina. Dám kopretinu do vína a víno do hlavy, tím rozpustí se vina a lehkost se zas dostaví. Ty ptáš se můj jediný, proč tě ráda nemám. Hoď po mně kopretiny, pokud si sám bez viny mám, mám. Trhám si kopretiny, zda mám mít pocit viny z lásky a kocoviny. Tancuj, tancuj. Co pak? Kapela tam hraje, viď? A? Tak tancuj. Qui s'éloignent de leur terre. Où elle est, seulement où elle est, où elle est, où elle est, où elle est, où elle est. Na přístavu chytá se za hlavu. Další den nebylo Hance nějak dobře a tak zůstala s dvojčatama v bytě a my s Karlovou rodinou vyrazili konečně k moři. Mám obavu, jestli včas doplavu, včas abych utišil to hoře.
stožár věším. Osličky si našel? A jeden diamant. Diamant, aha. Piknik na pláži se zdál být docela dobrý nápad. Ovšem jen do chvíle, než přiletěl Racek a posloužil si také. Jestli pak ocení tu snahu urputnou. Strážkyně majáku je plná rozpaků. Zda trefím za bouřek molu. Až místní taverny zažehnou lucerny. Dám přednost tomu býti spolu. Na stožár věším vlajku bílou a ohlížím se na svou milou. Jestli pak ocení tu snahu urputnou. Přístav San Malo je prý takové místní bretaňské letovisko pro lepší společnost. Něco jako naše doksy. A moře vzdouvá se a kolem stmívá se. V přístavu světla jsou a lodě bloudí tmou. A kolem stmívá se a moře vzdouvá se. V přístavu světla jsou a lodě bloudí tmou. A já podléhám. Ale tam se to promítá, víš? Má hvězda přístavu chytá se za hlavu a na pobřeží světla svítí. Trápí se vidinou, jak s vlnou tříštivou. Tříští se naše živobytí. Na stožár věším vlajku bílou a ohlížím se na svou milou. Jestli pak ocení tu snahu urputnou a pošetilou. To je panáčku, je vy. A nebo loudí nějaký žrádlo, ale to my nemáme žádný žrádlo. Od stolu odlože, holka už dávno, jsme spolu na nože. Autobus plný, co je to za lidi? Zoufale koukám, kde pak tě uvidím. La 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 la, la la la, la la la, la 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 la, la la la, la la la, la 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 la, la la la. Tak co, funguje ti to? Nefunguje, nějak si to tam... Za bukem tchýně a segra za keřem, z pohledu šváry, mrzí mě za krkem. Konečně našel jsem nějakou hospodu, za párem holka má tvoji podobu. La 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 la, la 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 la.
je tady nějaký La Comune, Library, bibliotek a narcis. Já taky vím. Už ani v spánku, od Ale tebe podívej, jak je to nemám tady klid. krásný. Umíš Hele. i ve snu se náhle objevit. Snad možná až budu na břehu druhým, smířený s osudem, vděčný a tuhý. La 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 a hotovo. Welcome to Nantes. Bienvenue en Nantes. No, vezl jsem dneska ráno kamaráda na letiště do Nantes a myslel jsem, že tady nabiju u Lidlu. Tady je rychlo nabíječka. Akorát, jak vidíte, tak oba dobíjecí konektory jsou obsazené. A nevypadá to, že by měl brzo skončit. A fakt jsem to prošvihl o 5 minut a mohl jsem tady nabíjet za krásných 25 euro. A se mi s rychlo nabíječkami tedy opravdu nedaří. Konečně se na mě štěstí usmálo. Tak snad mě to půjde nabít. Tak. Nakonec jsem měl štěstí u původního Lidlu. Pan Eňak, který mě tam vyjel na poslední chvíli předtím, tady ještě stojí, ale nabíjím. A už to leze i nad 58, takže budeme nabíjet snad celkem rychle. Obzvlášť až vedle Eňak odjede. Nabíjení u Lidlu jsem spustil přes webové rozhraní, které se dokonce dá přepnout do češtiny. A jako bonus máte zdaleka nejlevnější cenu na rychlo nabíječkách. Necelých 6 korun. To je tak cena za kWh, co platíte dnes za elektřinu doma ze zásuvky. No a pak už byl čas se z Rennes vydat směr Normandie. Cestou tam, poučen z ranních nezdarů, jsem nic nevymýšlel a nabil na Ionity. Solární panely. To nejsou solární panely, to jsou přece to. Na elektřinu. To jsou na elektřinu to a myslíš, že nabíjíme teďka tu elektřinu z těch větrníků? To bychom asi mohli, viď? Jo. Asi jo, viď? Tak jeli jsme hodinu... Ba. Jsi zubě přitočil. Tak jeli jsme 1,5 hodiny, to je tak akorát, aby si člověk odpočinul. No už mám za sebou 5 hodin řízení dneska, protože jsem jel ještě ráno zavést kamaráda na to letiště, pak zpátky do Rennes, naložit na road trip, zpátky domů. To jsem já. Srnka zlatuška. Na zlo. Dneska mám odřízeno bezmála 7 hodin, 500 kilometrů, průměrka 23,7. Dvakrát jsem nabíjel a dojeli jsme k moři. Zkusili jsme na Blin, camping Omaha Beach. Vypadá to, že mají pitch. A teď vidíte, jak rozkládám naší vestavbu. Není to nějak rychlé, protože musí jít ven dětské sedačky, ale aspoň nemusím vyndavat celé lavice. Ty totiž váží u toho Mercedesu snad 50 kg. Většina vestave počítá s 2člennou, maximálně 5člennou posádkou, což my teda rozhodně nejsme. Máme tak udělanou vestavbu na míru od Vanboxu.
Úplně zadní část ve stavby vozím pořád v kufru a dělá mi tam tak dvoupatrový nákladový prostor. No a pak ještě stan na zadní dveře, kde se vyspí Hanka a dvojčata. Jednou bych si chtěl pořídit zvedací střechu, jako mají Kalifornie, ale to asi přijde na řadu, až splatíme leasing. Toho prostoru mezi střechou a matrací není dnes nějak extra moc, ale na vyspání to stačí. Co ale ještě budu muset vyřešit, jsou záclony nebo sluneční zábrany do oken. Buď se dají koupit na míru, nebo je bude muset Hanka přešít z těch stávajících. No, na touhle, tak to dělám takhle. Neklidní ptáci v povětří, chvíle jdou, den se krátí, krátí. Ty mě, má lásko, nešetříš, nevoláš, kdy se vrátíš, vrátíš. Jsi má letní bouřka v dáli, Nebo tady měli sklepy možná. hladný řeky proud, když slunce pálí, odplouváš a přesto dál mi zůstáváš, zůstáváš, si má. Podzimní listí v povětří, týdny jdou, čas se krátí, krátí. Člověka mrazí, když si uvědomí, co se tu za druhé světové války odehrálo. Dětem to bylo samozřejmě fuk, ale mě i Hance naskakovala při pohledu na ty skály husina. Jsi má letní bouřka v dáli, prudký řeky proud, když slunce pálí, odplouváš a přesto dál mi zůstáváš. A jak jsem tak rozjímal a natáčel, nevšiml jsem si, že dvojčata se doplazila k okraji deky a pochutnávají si na slaném písku. Tohle je továrna. Na co továrna, kluci? Na beton. Ještě. Jo. Austerlitz. Jsi má letní bouřka v dáli, prudký řeky proud, když slunce pálí, odplouváš. Přijeli jsme. a přesto Na nabíječku rychlou k Lidlu. Proces naštěstí tentokrát funguje. Proces naprosto v pohodě. Strhlo si to nebo bloklo si to nějakou platbu a už nabíjíme. Asi furt nemůže, jak se to jmenuje, kam jedeme? Do Etretat a pak pojedeme do Rouen. Rouen. Nákup máme hotovej. Jsme na 72%, tak ještě chvilku tady uděláme piknik, teda kluci asi si dají zmrzku. My to v pohodě naložíme a budeme moct za chvilku vyrazit. Si to nemusíme dávat do stane dneska. Koupil jsem si chytře jídlo do mikrovlnky, ale nevadí, nemáme mikrovlnku, za to máme rozpálené auto.
No jo. Stačí mít zuby a všechno jde, viď? Jo. V tom ty zuby nezůstaly, člověče. Je voda. Piknik jsme přesunuli na nejbližší dětské hřiště. Mimochodem je dobré i v mapi.cz takové věci vyhledávat v místním jazyce. Viděl jsem přísahám, ten jeho klid a ten klidný dech po čertech poptávám. Poptávám, klidný dech v peřinách poptávám. Vůni tvou v peřinách poptávám. Přeju si, aby ten plot byl natřený. Sim, sala, bim. Já, mně se to povedlo, to kouzlo, hele. Davida. Já. Ty vole, normálně úplně obecná škola. Obecná škola prostě, jo. Tak jim to musíš přeložit tak, že se na to musíš šáhat. Malíří v peřinách poptávám, poptávám. Hele, a tamhle je ten slavný oblouk. Běháš, cvičíš si jak větroplach. No přeci oblouk, který malovali slavní impresionisté. Proto je to tady takový turistický. Topinky spálený. Řekni mi, co ti je, proč zkoušíš porazit čas. Ránu pro vítěze, ve všíně se jednou ti poskládám. Jenomže teď tvůj klidný ten po čertech poptává. Ale jako tady na té Rostovce je fakt dobrý, že je tu to hřiště hned. Tak letíte, kluci. Teplo tvé v peřinách poptávám, poptávám. A ty běháš, cvičíš si jak větroplach. Dlouho jsem se nemohl odhodlat, jestli udělat pár záběrů dronem. Nakonec jsem ale neodolal, ale místní radci mi začali na drona útočit. Asi nejsem první, co měl stejný nápad. Řekni mi, co ti je, proč zkoušíš porazit čas. Běháš, cvičíš si jak větroplach. A ty lítáš, šílíš, piješ na poplach. Kafe studený, topinky spálený. Řekni mi, co ti je, proč zkoušíš porazit čas. Představuji vám náš Mercedes E-Vito. To E znamená, že je to plně elektrický, žádný hybrid, nic takového, prostě jenom na šťávu ze zásuvky. Je to 8místná, vepředu 2 místa, vzadu po 3 ve 2 řadách. Jednu sedačku teď máme vyndanou kvůli ve stavbě. Jednu. Tam jak je ta skřínka, Venoušku? Jaká skřínka? Tady ta skřínka, tam jak máme třeba drona. Má to 100 kW baterku, z toho využitelných je 90. Dealer mě říkal, že když bych někde zůstal viset bez elektřiny, tak můžu zavolat na Mercedes asistenci a oni jsou schopní mě těch posledních 5%, co je dole, zpřístupnit, takže někam ještě bych dojel. Nikdy jsem to nevyužil, nevím, jestli je to pravda. Dobrý hřiště je to? Akorát mi to připomíná loď, kterou
To je asi vikingská loď. Seznámení s melounem. Chramst, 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 chramst. Tak, protože máme asi 80% a nepotřebujeme opravdu jako nabíjet, tak budeme nabíjet jen tak pro sichr. Tak zvolím pomalejší nabíjení přes typ 2. A teď mám možnost buď to QR kódem nebo kreditkou zaplatit, tak zkusíme kreditkou, jak mě to bude fungovat. Tak, tady mám přiložit kartu. Zkusíme. Hotovo. Píše karta. Tak a podíváme se. Je teda blbý, že to blokne kolik? Tady to píšou 50 €. To je docela dost, ale tak snad to zafunguje a prostě podle toho, kolik nabijeme, hele, už se to nabíjí. Do toho, kolik nabijeme, tak zbytek vrátí zpátky. Tady ten typ 2, to je AC, neboli Alternating Current, což je prostě střídavý proud. To je to, co vám teče ze zásuvky, prakticky je to ta třífázová zásuvka, na kterou připojete třeba cirkulárku nebo takovýhle, nebo míchačku. No a tady ten druhý konektor, ne, tenhle ne, to je Čedamo, to měl nějaký starší, ale tady ten druhý konektor, tak ten má vlastně tohle stejný, a navíc tady má tyhle dva, a to je Direct Current, co znamená stejnosměrný proud, který jde přímo potom do té baterky a vlastně není potřeba pak ta nabíječka. Tady vlastně otevřu ten druhý a píchnu tam ten na to rychlé nabíjení, který u tady toho auta zvládá 111 kW, tahle nabíječka, u nějakých novějších aut umí dávat až 300 kW, což už je docela slušná rychlost. Jakože opravdu dobře vybavený, spousta odpočívadel, tamhle je dětský hřiště, no hřišťátko maličký, obchod se suvenýrama, a když to asi přejdu, tak by tam byl i mekáč, ale tam už jistě nebude mekáč. Mekáč. Vypadá to jako na obrázku, ty lazaně, no ani bych neřekl, ale aspoň je to teplý, protože tady mají mikrovlnku, kde si tady ty polotovárky můžeme udělat. Takže kluci budou mít teplý hot dog. Ano. Vidíte Eiffelovku, děti? Ty chceš něco k jídlu? To si děláš srandu, ne? Navigace nás nahnala na vnitřní pařížský okruh. Říkal jsem si, super, aspoň ještě trochu té Paříže uvidíme. Jenže Francouzi najednou těsně před námi ten okruh zavřeli, čímž nás nahnali do naprosto zasekaných ulic. Zdrželo nás to asi 2 hodiny, než jsme se z toho konečně vymotali. Tak 1 hodina ráno, přijeli jsme k hotelu v Remeši, už jsme v to ani nedoufali. Pár minut před příjezdem Josifka začala bolet noha, takže pláče. Jindra se vzbudil hned, jak jsme zastavili, ale tak snad se nějak přesuneme do pokoje a budeme spinkat. Tak máme ráno
a jeden kruháč od hotelu. Jsme u Carrefouru a tady mají moc hezky udělaný rychlostky nabíjení. Tady vidíme, je pomalá 22 kW nabíječka, 150 kW, takže jeden nabíjí 75 a my budeme nabíjet na ty nejrychlejší 300 kW, která nám dá těch 110, což je maximum našeho auta. A mezi tím si skočíme do Boulangerie na snídaní. Nějak tadyhle zkusíme nějaký český čip. Třeba tady EON. A? Že by? No a teďka vyberte si, který napájení to bude. No. Tak tady jsou 1 a 2, tak zkusíme ten druhý. To je trošku teda... Hele, chytlo to. Tak dětičky zpívají a my musíme najít teďka, kde je tady ta nabíječka. Hele, tady je kruháč. No, někam zajeď na těch 300, tamhle jak je, nebo na těch 150 vedle. V podstatě na kterýkoliv, no. Na kterýkoliv to šoupni, klidně tadyhle vedle. Tak zajímavý problém. Bohužel nám nefunguje čip český, roaming tady ta nabíječka neumí. A když zkusím tady buď to zadat tuhle adresu Total.ev nebo tady ten QR kód, tak já vám to ukážu. Řekl bych, že mají nějaký výpadek zrovna asi. Houby výpadek. Po návratu do Čech jsem si ověřil, že to mají zablokované z českého internetu. Prostě když jste Čech, tak nezaplatíte. No, takže hold asi nenabijeme a musíme jet jinam, no. Hleda bych si tady zařídil nějakou tu jejich kartičku, ale to se mi teda upřímně řečeno moc nechce. No, ono jim upřímně řečeno nefungují ani tady ty informační panely, když se na to podíváte. Tady by mělo jít zaplatit normálně kartou, jo, že choose start charge on totem screen. No blbý je, že ten totem screen je úplně vyplay a nefunkční, jo. Tady bych měl totiž jako říct, tak zaplatím kartou, tady strčím kartu nebo protáhnu kartu a zaplatím, jo, ale prostě nefunkční. Nádhera. Stojan tady, jo, taky pozor, out of order. No, teda jako je vidět, že tahle firma Total Energies jede spíš na ten benzín, no, na ty spalovací hmoty, než na elektřinu. A auto hlásí rezerva, napijte vysoko napěťový zmačkni OK a dej dvakrát nahoru. To je spotřeba teda tvoje ještě jednou. No 14% no, máme. Říká to 46%, 46 km. A další nabíječku by to mělo být 5, tak to snad dojedem. To si děláš srandu. Ještě je změna. Musíme k tomu vedlejšímu. Tady to píše, že CCS tady na tom stojanu je out of order. Tak přeparkujeme tamhle. Takže když jsme dorazili k dalšímu nabíječce Lidl a zase to nefungovalo, tak už jsem nevydržel a zavolal jsem na helpdesk na číslo uvedené na stojanu. A pán se hrozně divil, zkoušel všechno možný a pak jsme zjistili zajímavou věc, že teda ty QR kódy byly v jejich systému přehozený. Tady jsou dva stojany a byly prostě přehozený.
No, každopádně stejně nezprovoznil CCS, takže aspoň dobijeme maličko, než nakoupíme ACčkem a pojedeme někam jinam na nějaký rychlej charger. Takže challenge pokračuje. Josifku, my ti tu zmrzlinku teda koupíme, ale odteď musíš jíst všechny zmrzlinky, které budeme chtít, aby si jedl. Pojď se mnou do toho obchodu. Nakonec zafungovala Ionity. Právě jsme viděli, jak tady na tom hřišti tamhle ten pán nechal svýho pejska vykadit. Tohle jsou přesně ty lidi, kvůli kterým je vždycky na dětských hřištích cedulka zákaz vodění. No jo, no tak musíme dávat pozor, aby jsme tu deku pro mimina nehodili do ničeho takového. Mrzky do té zmrzky. O co si to přetahujete vy, babulky? Vzal jsi mu to video, vzal jsi mu to. Vy jste pisi zubové, vy. Au revoir. A nebo adieu. Hele, za 190, za 150 metrů. Tady a je tu hranice. Dorazili jsme s krásnými 22%. A hotel má nabíječku dokonce zdarma. Na Booking na to mají filtr. Tak, já to jdu připojit a doufám, že tentokrát to bude fungovat. Jdeme na snídaní. No. Někdy si představuji. Tohle je vychytávka, kterou jsme ještě v hotelech neviděli, ale už je to teda druhý hotel, který má spojený 2 pokoje dohromady do rodinného pokoje. No to je paráda. Tak ráno máme nabito na 100%, akorát nám kabel nešel vyndat z té nabíječky, takže jsme na recepci zavolali 4 chlapy. a 4 chlapy tady na to koukali a nakonec to vyndali nějak. A utáhneš v kuchyni kohoutky. Někdy si představuji, že uslyšíš smutek. Podívej se na miminka, taky když máme 70%, tak jsme tady zastavili a nabíjíme. Zafungoval mě čip EONu. No, za 27 minut budeme mít zase na stovce. Zajímavý, že tam parkuje, tam nabíjí jeden Ford. Tam sám proti temnému nebi celou šedou noc a celý černý den. Někdy si představuji, že přiletíš blíž a já tě světlem nakrmím. Sedm hodin, všichni jsou Někdy si představuji,
unavený, jenom mimina nejsou unavený. V krajině Koloráda a zaskočíš do Praha. Praha. A páčíš to radostné skandování vzadu? Ano, že už se neskrývá. radostné skandování. Praha. Odpočiň si, A jsme doma. Teď ještě najít klíče. že si Ty jsme nějak dlouho nepotřebovali, viď? Doma nejlíp. Zkolený v sobě dívá se mi do Doma nejlíp. Někdy si představuji, jak sedíš tam sám proti temnému nebi celou šedou noc a celý černý den. Někdy si představuji, že přiletíš blíž a já tě světlem